Jsem línej, poměrně dost, nepořádnej a zapomnětlivej a urážlivej. Jsou moje botičky první? Do atletiky mě donutila svým způsobem máma. Ale já myslím, že se tam spíš dostal díky kamarádovi, spolužákovi bývalýmu, který tam chodil o něco dřív. Nechtěl jsem se zaměřit na víceboj, ani mě nebavil. Ale tak zkušel jsem 2-3 a chytlo mě to. Líbí se mi ta všestrannost, že když pokazím jednu disciplínu, můžu si to vynahradit. Skok daleký. To je jedna z mých nejoblíbenějších disciplín z atletiky. Mohl bych skákat mnohem dál, ale ještě se tak trošku peru s technikou. Druhý den začínáme 110 překážek, která je taky jedna z mých oblíbených disciplín. Vlastně podát se nejoblíbenější. Takže to jsou takový ty mý dva favoriti celého toho víceboje. A pojď, Honzo, pojď! Dejchej, dejchej, dejchej! Dejchej a taj, taj, pojď, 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 pojď! Zdokonalovat sám pro sebe. Mistrovství světa. Tu mám tady micinku. Na závěr sezóny jsem ještě udělal český rekord v 10 boji ve své kategorii. No je to takový zvláštní, no. A jo, jsem za to určitě rád. Tak v letošní sezóně mám mezistátní utkání v anglickém Sheffieldu. To je jeden z cílů, který jsem si chtěl splnit, no a povedlo se. No a pak v létě se koná mistrovství světa juniorů v americkém Oregonu. V budoucnu bych se chtěl především motat opět kolem atletiky, být nejspíš trenér. Hodně by mě lákalo být například fyzioterapeut. Jsem hodně cílevědomý člověk v těchto věcech a cti žádostivej. A nerad prohrávám. Zlátko, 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 zl